Hrál jsem ho vlastně 30 let a řadím ho jako jeden z hlavních prostě mých životních těch kroků. No. Tak začínal jsem tady nedaleko Chrudimi v Rozovicích, kde vlastně hrával můj otec. Tak přivedl mě s bráchou k fotbalu v 6-7 letech a začínal jsem jako paradoxně na pravém obránci a pak jsem se přesunul dopředu. No, potom jsem šel ve 12 letech do Pardubic a jsem byl 5 let a pak už následovaly ty přestupy. Bylo to samozřejmě splněný sen, že člověk vždycky chtěl tu ligu hrát. Do Hradce jsem se jezdíval s taťkou dívat na ty zápasy, že tam chodilo 20 000 lidí, tak člověk si to přál, aby se mu to povedlo a vlastně já do toho Hradce tam jsem poprvé v lize nastoupil. To bylo asi po půl roce v lize, když jsem, myslím si, že to bylo v Baníku Ostrava a že jsme asi vyhráli 1-0, takže si pamatuju. Tak první gól, teď taky přesně 8-9 kolo a gól, který mě utkvěl možná v semifinále toho poháru s Brnem, kde jsem dával jako 2-1 nebo 1-0. Taky to bylo v prodloužení a to nás poslalo do finále. No, vlastně proti Jablonci, že jo, to bylo... Bylo to, myslím, že na 2-0 takový pojišťovací a... Byl to samozřejmě zvláštní pocit dát gol Jablonci a byl jsem za něj rád. Tak možná s tou Sláví, jak jsme hráli doma ligový zápas, jsem podařil střelit hat-trick, tak asi jeden z nich, že Zdeněk Jánoš vykopával vlastní brány, pak jednou to skočilo a já jsem potom z toho dopadu vlastně přeloboval golmana, který byl vyběhlej na vápně, to byl asi nejhezčí. Tak teď už asi 5 let působím tady v Chrudimi, kde bydlím, hrajem třetí ligu a pár golů jsem tady dal za těch 5 let, takže jsem tady spokojený na závěr kariéry.